Takže dobrý den, já v rychlosti uvedu dnešní v pořadí druhou přednášku. V té se dozvíme, co je nového v Turisu a přednášet nám budou Michal Hrusecký a Josef Šléhofer. Pánové, máte slovo. Dobrý den a moje jméno je Michal Hrusecký, pracuji ve firmě CZNIC a na projektu Turis jsem vlastně zodpovědný za vývoj Turisu. A tahle přednáška bude mít dvě části. V první budu já povídat obecně o tom, co se dělalo v Turisu a co je nového. A potom předám slovo svému kolegovi Pepovi Šlehofrovi, který bude povídat o tom, jak se vlastně vyvíjí distribuce a co se dělo v distribuci. A Pepa vlastně zodpovídá za naši distribuci. Tak co je to Turis pro ty, kteří o nás ještě neslyšeli? Je to vlastně rodina routerů od sdružení CZNIC a hlavní výhody jsou, že jsou open source, mají automatické aktualizace a jsou tam i nějaké snadno dostupné pasti na útočníky. A máme i nějaký dynamický firewall, ten funguje tak, že vlastně na těch routerech se lze provozovat různé pasti. My se snažíme nachytat různé útočníky a pokud někoho nachytáme, tak se odesílají data zpátky k nám na servery a pokud vyhodnotíme, že ten daný útočník je opravdu útočník, tak rozešleme všem našim routerům aktualizaci, dáme jim vědět a oni ho potom automaticky blokují. Tak vzhledem k tomu, že je rok 2020, tak bych začal s tím, že máme Omni 2020. A pokud máte starší model, tak se nemusíte děsit, nejsou tam žádné převratné novinky. Hlavní novinka je vlastně, že jsme prošli FCC certifikací a od začátku roku se začala Omnie prodávat v USA. A zjistili jsme, že dělat FCC certifikaci není úplně snadný. A nakonec ze začátku jsme se děsili, protože všichni vlastně před časem se objevila taková velká vlna, kdy vlastně bylo řečeno, že FCC zakazuje to, aby bylo možné jakkoliv modifikovat software toho routeru. A to nakonec v průběhu certifikace nevystalo jako otázka, ku podivu. A jiných převážně komunikačních problémů. A CEčko se přece jen dělá, FCCčko jsme dělali s nějakou firmou, která sídlí v Anglii, museli jsme routery posílat tam a zase zpátky a pak vždycky, když se jim nepovedlo něco nastavit a nepovedlo se jim něco změřit, tak na to museli poslat zpátky, my jsme jim to museli předchystat a zase poslat zpátky na měření, takže nám to trvalo strašně dlouho. Ale nakonec se nám to povedlo, takže jsme začali routery prodávat v Americe. A to je tak první věc, která se letos udála. A další věc, vyšla nová verze Turis OS. A Turis OS je založený na OpenWrt. A OpenWrt vydalo verzi 19.07. A verzování opravdu odpovídá rok tečka měsíc. A povedlo se jim verzi 19.07 vydat v lednu 2020, to znamená lehce po půl roce, a oproti plánu. A náš Turis OS 5.0 vyšel v červnu, a teoreticky jsme byli schopni ho vydat i dřív, ale potřebovali jsme dodělat nějaké opravy a další releasy ve čtyřkové řadě, nechtěli jsme kombinovat opravy a velké nové featurey. Pro Upstream to byl další velký krok, pro nás to bylo v celku jednoduché, ale o tom, jak vlastně vyvíjíme a proč už to nebylo tak náročné jako skok mezi trojkou a čtyřkou, tak o tom vám víc poví Pepe v druhé části přednášky.
A máme nové uživatelské rozhraní EFOIS. Rozhodli jsme se redesignovat naše staré uživatelské rozhraní. Původně to bylo založené na botlu a fungovalo to tak, jak kdysi fungovaly weby, čili v Pythonu se vykreslil nějaký formulář a občas tam byl drobek JavaScriptu, který kontroloval vstupy a všechno se odehrávalo fakticky v tom Pythonu. Nyní jsme přešli do trošku jiného setupu. Máme tam výrazně tenčí tu Python vrstvu, která vlastně dělá pro ten vlastní frontend jenom jakýsi API. A máme teď už moderní stack v té UI vrstvě. Je to postavený na Reactu a na Twitter Bootstrapu. Celkově naši frontendisti na tom udělali obrovské množství práce a myslím si, že výsledek je výrazně přívětivější a z jejich pohledu je to výrazně udržitelnější než starý uživatelský rozhraní. A v TwistOS 5.1 tohleto už je předinstalováno. TwistOS 5.1 je naše aktuální verze distribuce. A aktuálně máme dvě rozhraní od nás, starý EFOIS a nový EFOIS. Smysl je, že ještě ne všechny feature, které starý EFOIS měl, byly naportovány do EFOISu, ale už se nám objevují nové feature, které už jsme dělali čistě pro EFOIS a některé staré feature už byly předělány a výrazně vylepšeny v tom EFOISu. Takže už tam je, pokud nepotřebujete ty věci, které jsou pouze ve EFOISu, tak už se dá EFOIS plně používat a plánujeme do budoucna staré rozhraní zahodit a přejít kompletně na toto nové. A já jsem si tady potom připravil pár ukázek toho, jak to rozhraní vlastně teďka vypadá a co se dá dělat, co je v tom EFOISu only. Ne všechno z toho je v 5.1, něco z toho vás čeká až ve verzi 5.2. Tak první feature, kterou jsme dělali, a když se přihlásíte do EFOISu, tak uvidíte jakýsi zjednodušený dashboard. Můžete si tam otestovat připojení k internetu, vidíte, jestli máte připojený nějaký VPNky a vidíte tam i nějaké poslední výsledky z NetMetu, abyste měli takový nějaký jednoduchý přehled o tom, co se děje. Je vidět, jestli máte zapnuté automatické aktualizace, jestli jste připojení ke sběru dat a případně, jestli máte zapnutý dynamický firewall. Vidíte tam zároveň i notifikace o tom, že se vám nainstalovaly nějaké balíčky, že se aktualizoval router, že je potřeba něco udělat. Pokud vidíte, tak vpravo nahoře je tam i jakýsi zvoneček s upozorněním a ten nás prochází vlastně celým EFOISem, aby jsme o upozorněních věděli. Když se rozklikne, tak je tam vidět i nějaký souhrn těch upozornění. A trochu jsme přepracovali zprávu balíčku a nyní už to není čistě seznam, kde byste si mohli jenom zaškrtnout jednu volbu, ale máme tam i jakési podkategorie. A krom toho tady máme i různé tagy typu experimental nebo community. A díky tomu máte lepší přehled o tom, co vlastně si instalujete a jak moc podporované to je. My jsme v minulosti narazili na to, že bychom rádi lidem zpřístupnili nějaký software a udělali to plně jednodušší si to nainstalovat. A na druhou stranu jsme zapasili s tím, že když jsme to dali do seznamu balíčku, tak lidi potom očekávali, že vlastně o tom softwaru víme všechno a že mu dopodrobna rozumíme a že víme, jak se to nastavuje, jak se s tím dělají pokročilé věci a tak dále. Proto jsme přišli s těmahle tagy a potom můžeme fakticky napsat, že to je komunitní balíček, to znamená, my jsme udělali nějakou integraci, ale úplně tomu softwaru nerozumíme a vychází z komunitního open source softwaru a můžou si ho lidi nainstalovat, ale nedočkají se od nás detailních detailů ohledně toho, jak to funguje uvnitř.
Zároveň nám to umožnilo přidat nějaké balíčky jako experimentál, to znamená balíčky, s kterými asi hrajeme, zkoušíme je, ale myslíme si, že úplně nejsou ještě production ready. Ale na druhou stranu máme spoustu lidí, kteří rádi zkouší nové věci a rádi testují, jak to vypadá a co by se s tím dalo dělat, tak těm umožňujeme vlastně použít ty experimentální balíčky. Akorát explicitně zdůrazňujeme, že to je experimentální a může to něco rozbít, ale furt nás zajímá feedback o tom, co to rozbilo, ale nedoporučujeme to na produkci. Jedna z celku jednoduchých feature, jednoduchých na nastavení, na backendu to bylo trošku víc práce, je OpenVPN klient. Zvlášť v dnešní době je dost často potřeba připojovat se na různé VPNky. My jsme dospěli k závěru, že by se to mohlo hodit obecně v routeru. Už další dobu máme OpenVPN server, kdy každý náš router na veřejnou IP adresu můžete použít jako OpenVPN server, jednoduše si tam nastavit klienty, vygenerovat jim jejich konfiguraci a může tam připojit své notebooky, telefony a podobně. Co nám chybělo doteď, byl OpenVPN klient. OpenVPN klient funguje tak, že vy tam naopak nahrajete ten konfigurák, pak si VPNku zapnete a všechny zařízení za vaším routem jsou připojeni do té VPNky. Pokud je to taková ta klasická VPNka, že vás připojí přes někoho na internet, tak vlastně dělá to i NAT, takže všechny zařízení za váma, za tím routem se dostanou do té patřiční VPNky a jsou schovaná za VPNku. A další zajímavá feature, kterou jsme dodělali čistě v Reforisu, je správa snapshotu. My máme dlouhodobě používáme na našich routech file systém ButterFS, který dost možná znáte, a jeho velká výhoda je možnost dělat snapshoty. My jsme, když jsme vyvíjeli Omni, tak jsme si s tím docela vyhráli a pomocí EZ tlačítka se dá vracet mezi snapshoty zpátky a vlastně i Factory Reset je návrat do Factory snapshotu. A měli jsme, a pořád ještě máme, hezký shell script, který se dá používat, pokud se člověk připojí po SSHčku k routeru a dá se tím snapshoty spravovat, dají se promazávat, dají se vytvářet, dají se nějak porovnávat, dají se mountovat, dá se prohlížet, co v tom snapshotu vlastně je. Ale doteď nám chybělo vlastně něco víc user-friendly pro běžného uživatele a nyní už to máme. V Reforisu máte teda možnost vytvořit si nový snapshot. Můžete si udělat rollback do vámi vybraného snapshotu a můžete i starý snapshoty nějak vymazávat. Čili než se pustíte do nějakých experimentů s nastavením, můžete si nyní vytvořit snapshot jednoduše z webového rozhraní a uděláte ty svoje nastavení, které jste chtěli, a když to všechno dopadne, tak se nic neděje, pokračujete dál. Ale pokud se vám nedaří na routeru připojit, podařilo se vám rozbít si lokální síť, tak jednoduše zmáčknete reset tlačítko a router se vrátí do toho snapshotu, který jste si nachystali. A potom se připojíte zpátky do webového rozhraní a můžete snapshot smazat. Můžete si vytvořit jiný snapshot, můžete jít po menších krocích a vlastně debugovat to vaše nastavení. Další oblast, v které jsme podnikli spoustu vývoje, byl Twist Sentinel. To je ten náš systém pro sběr dat a vlastně ten systém pastí. Doimplementovali jsme další minipoty. Minipoty jsou jakási naše obdoba honeypotu, který funguje to tak, že to je takový zjednodušený honeypot. A například u telnetu vlastně umožní to útočníkovi se pokusit přihlásit k tomu telnetu,
Úspěšník se připojí, dostane výzvu k zadání jména a hesla a potom je odpojen. Takže nesimuluje to celý ten systém, ale simuluje to nějakou minimální část, aby jsme pozbírali ty data, které nás nejvíc zajímají. Kromě telnetu jsme doimplementovali FTP minipod, HTTP minipod, který kromě toho, že sbírá login údaje, pokouší se o nějakou basic autentifikaci, tak sbírá i user agenta a URL, ke kterému se uživatelé chtějí připojit. To jsme dospěli k závěru, že by mohlo být zajímavý pro naše kolegy bezpečáky. A máme naimplementovaný i SMTP minipod, který vlastně simuluje SMTP server a opět sbírá jména a hesla. A zároveň, když jsme to v létě zveřejnili, tak okamžitě, jakmile bylo možné z Reforestu si jednoduše nainstalovat tyhle ty nástroje pro sběr dat, tak se nám chtěli hlásit noví a noví lidi, kteří se těšili na to, až nám pomůžou chytat nějaký útočníky. Zároveň jsme získali lepší vhled do toho, co vlastně útočníci zkoušejí, a tady jsem udělal nějakou tabulku, která je vlastně za prvních pár týdnů fungování, kdy vlastně tam bylo jenom našich pár pokusných routerů a ty první nadšenci, kteří si toho všimli v tom Reforestu a zapnuli to. Takže jak vidíte, tak už za prvních pár týdnů se nám podařilo nazbírat nějaký desítky milionů záznamů o tom, co se dělo, a nějakých 150 tisíc IP adres, které byly nějakým způsobem nebezpečný. Dneska ty čísla už jsou pořád jinde a pokračujeme dál. A přiznám se, že to tu dělají kolegové, takže dělá se na tím další výzkum, zkoumá se, jaký je vztah mezi těmi útočníky, jestli útočí na HTTP a SMTP zároveň a podobně. To bylo na separátní přednášku, kolegové ji někdy pošlou. Třeba příští rok. A poslední věc, kterou jsme udělali teďka v září, je, že v rámci našich diskuzí s obchodem jsme dostali feedback, že spoustě lidem se to líbí, ale jak mají open source a geek friendly, že vlastně na našich routech se dá udělat cokoliv, akorát člověk musí vědět, co dělá. Takže spousta lidí zajímá ta bezpečnostní část, rádi by nám pomohli sbírat útoky a zároveň se bojí toho, že to nezvládnu nastavit. Takže jsme udělali takový pokusný produkt, jmenuje se Turist Shield, a pokusili jsme se maximálně zjednodušit to uživatelské rozhraní a osekat všechny možné nastavení a naopak všechny ty bezpečnostní feature, které používáme, zapnout by default, a i do budoucna, až nám budou přibývat další feature, tak vždycky se podíváme, jestli nemá smysl náhodou jít na Shieldu zapnout ve výchozím stavu. Takže jsme udělali takový pokus pro méně technicky zdatné uživatele, aby se toho nemuseli bát, a podívejí to docela velký zájem. Tak to by bylo vše ode mě, co se týká obecných novinek. A pro zajímavost nějaké linky, turist.cz, dokumentace docs.turist.cz a to nejzajímavější view.sentinel.turist.cz, kde můžete nalézt nějaký přehled útoků na naše routy. Nyní bych předal slovo Pepovi, který vám poví víc o tom, jak vyvíjíme vlastně distribuci. A já se zase přepnu do módu, že budu kontrolovat chat, takže pokud máte nějaké otázky, tak pište do chatu. A děkuji za pozornost.
se teda poprosit o přepnutí na Pepeho. Ano, já už jsem dal Josefovi možnost nahrát prezentaci. Už má... Dobré odpoledne. Já nahraju prezentaci a hned se do toho pustíme. Všechno v pořádku, nebo máte s něčím případný problém? Jo, akorát jsem nahrál teďka prezentaci. Tak, nevím, jestli vidíte první slide. Tady trošku. Vidíme. Ano, ano, to vidět. Tak já začnu tím, že mé jméno je Josef Štolfer a ve sdružení CZNIC pracuji na projektu Turis, kde mám na starosti Linuxovou distribuci Turis OS a veškeré dění kolem ní. Proces vydávání nové distribuce může být komplexním procesem a pokusím se nastínit, jak takový vývoj probíhá, včetně testování s komunitou na fóru a úskalí spolupráce s upstreamem. Distribuce Turisless běží pouze na routerech Turis.
Název turist pochází z latiny prověž, chcete-li strážní věž, která včas upozorňovala před blížícím se nebezpečím. A tedy naše Linuxová distribuce je založená nad OpenVRT. OpenVRT se zaměřuje na embedded devices, typicky určené pro bezdátové routery. A mnoho z vás nám pokladalo čas od času různé dotazy, proč vlastně vytváříme vlastní distribuci, proč máme celou distribuci kompletně pod palcem u nás. A tohle rozhodnutí jsme učinili v minulosti a teď víme, že to byla chyba, ze které jsme se poučili. Do OpenWRT přispívá nemálo lidí a sledovat jednotlivé změny ve všech repozitářích OpenWRT je takřka nemožné, vzhledem k tomu, že bychom museli každou změnu jednotlivě k nám přibírat. Zvyšuje to nejen nároky na údržbu distribuce, ale také je možné přehlídnout nějaký commit, který je důležitý, aby se některý balíček kompiloval. A když se nekompiluje, tak musíte strávit čas tím, že hledáte, proč se to nekompiluje, jak je to možné opravit, a když si to opravíte lokálně, tak vám to může fungovat jenom u vás, ale nemusí to fungovat tedy, když chcete spustit celý build. A proto jsme od verze Turist OS 4.0, kdy vznikal modulární router TurisMox, jsme mysleli na to, abychom naši distribuci navrhli jako patch set, tedy v podstatě jakousi nástavbu, která je běžná u jednotlivých výrobců mobilních telefonů s Androidem. A v podstatě tady to samé máme postavené i my nad OpenWRT. A mě se tady nemění slidy. Už nevím proč. No. Mění se vám ty slidy, nebo tam stojí jenom jeden slide? Jenom jeden slide. Skvělý. Já jsem sdílel obrazovku. Sakra. No. A s čím je ten problém? Nedá se ty slidy nějak přeskakovat? No, nejdou. Když jako se mi to tady mění v té obrazovce, tak koukám, že se mi to nemění. Vy máte přednášejícího, takže když to jako načtete a my to vidíme, ten první slide, vám se to mění, ta prezentace? Mně se právě mění. Jo. Nebo já jsem ji nahrál, tak jako jestli to jde nějak jako zobrazit. Já se teda zkusím na to ještě zeptat, protože já toto... V jeden okamžik jsme viděli, jak si měnil slidy. Tak ještě ne, já to zkusím. No teď vidíme to, to Hello Emma, to předchozí tu prezentaci. Mm-hmm. A tomu vašemu tak kolegovi to šlo, tak nevím, kdyby to zkusil on nahrát, že byste mu to poslal a aby to promítal Michal. Kolega sdílel v obrazovku, což já se o to pokouším taky. Jo, takhle, tak to zkuste mu poslat třeba tu prezentaci, aby to on pouštěl, jestli by to šlo.
Dobrá. Jo, akorát já už nemám možnost Jo, jo, sdílet. jo, jo. Já vám to hned dám, já jsem na to zapomněl, já vám dám hnedka přednášejícího. A teď to máte, zkuste to nahrát, jestli vám to půjde. Nahrát to půjde a jestli to půjde nějak jako překlikávat. Jo, No, výborně, díky. funguje Tak, to. začneme s tím slidem. Aktuálně v tuhle chvíli, já se omlouvám za technické problémy, ale aktuálně máme teďka dvě stabilní podporované majoritní verze TurisOS, s tím, že z verzí OS 3.x se můžete setkat na modrácích Turis 1x, které byly rozdávány v rámci bezpečnostního projektu. A i s touto verzí jsme zasílali v rámci kampaně na Indiegogo Rotate Turis Omnia. A protože aktualizace mezi těmito verzemi není úplně snadná, a tak se bavíme o migraci. Migraci se bavíme z toho důvodu, že se jedná o výrazné změny v systému a je tam velký progres ve vývoji. Migraci máme pro pokročilé uživatele připravenou již delší dobu. Nějaký postup je napsaný na našem komunitním fóru a když tak je možné to najít i v naší oficiální dokumentaci. A za zpětnou vazbu budeme velmi rádi, protože každé nastavení může být unikátní. Kdokoliv může mít nainstalovaný různý balíček, když jako s balíčky není problém, tak se jedná o nastavení sítě nebo jiný výchozí DNS resolver, který my používáme Knot resolver, někdo může používat Unbound, někdo DNS mask. A jakmile vychytáme v automatické migraci jednotlivé chyby, tak bychom ji rádi spustili automaticky všem, abychom se mohli již soustředit na jednu minoritní verzi TurisOS, která je v tuto chvíli 5X, ve které je možné najít nové funkce, o kterých se zmiňoval Michal v první části přednášce. Zejména se jedná o Reforis, ve kterém vyvíjíme nové pluginy, nové funkce, tak aby i běžný uživatel, který ne zcela rozumí technickým detailům, si mohl nastavit OpenVPN nebo používat Schnapps nebo používat OpenVPN klient. Jediným problémem je, že na verzi 5X máme stále experimentální podporu pro Turis 1X, protože se nám aktuálně potýkáme s problémem nedostatečného místa. A je nutné vložit pod operační paměť microSD kartu a z této karty bootovat. Výhodu to má v tom, že budete používat file systém BTRFS a jeho snapshoty. Na dalším slajdu uvidíme, jak šel průběžný vývoj operačního systému TurisOS a vedle něj v porovnání s OpenWRT. Na první pohled ty časy vypadají ne úplně dobře, ale v průběhu letních prázdnin 2019 minulého roku se začal rozesílat modulární router TurisMox, ale používali jsme verzi OpenWRT 18.06. Ale bylo nám známé, že vývojáři se chystají
vydat novou verzi. A nakonec tomu i víceméně došlo ke konci června, ale došlo jenom k odvětvení té větve, aby se tam nedávaly nové funkce, nové balíčky, ale aby se ta verze mohla stabilizovat. Aby tam byly různé opravy, aby se mohly prostě soustředit, než vydají všechny verze pro dané routery, tak aby to bylo, aby zajistili hladký průběh. V porovnání s námi, my jsme velmi často komunikovali na fóru, že máme k dispozici RC verzi, nebo máme verzi beta, do které se bylo možné zapojit, k čemu se ještě dostaneme. A ono, rozdíl mezi různýma verzema OpenWRT je problém, je, že někdy některé balíčky zmizí, nebo jsou v novější verzi a musí se zajistit zpětná kompatibilita. A proto nám to delší dobu trvalo. A jak je možné si všimnout, tak u aktuální verze TurisOS nám to trvalo půl roku, ale z toho jsme se poučili a doufáme, že další intenzivní testování s komunitou na fóru bude mnohem hladší. A když se podíváme na aktuální vývoj na dalším slajdu, tak je si možné všimnout, že máme dva repozitáře. Jeden je TurisBuild, kde klonujeme jednotlivé feedy, které používá OpenWRT, ale jak je možné si všimnout na obrázku, tak používáme vždycky ty nejnovější změny z daných větví. Následně, jakmile si to stáhneme k nám, což se probíhá každým buildem, tak nakonfigurujeme kernel, nakonfigurujeme různá nastavení a pokud chceme, tak si i ty dané feedy opečujeme, což ještě probíhá, anebo opečujeme podporu našeho hardwareu, který ještě nemáme úplně finálně hotový, abychom to mohli přispět do OpenWRT. Pečujeme i některé verze balíků, a nebo i peč může být, že backportujeme některý balíček z masteru, protože do stabilních větví se nové verze nedostávají. A následně to celé zkompilujeme. A separátně pak máme náš repozitář TurisOS, kde máme pouze specifické balíčky pro Turis. S tím, že ještě některé pozůstatky tam jsou z minulosti, kterých se snažíme zbavit a které se snažíme upstreamovat. Tak, aby nejenom, aby jsme využívali ty balíčky my, ale aby je využívali i lidé na routerech, kde mají OpenWRT. A k tomu workflow souvisí balíček soubor GitHash, který máme na repo.turis.cz. A tento soubor se aktualizuje s každým novým sestavením. A tedy je možné zjistit, z kterých komitů z daných repozitářů byl zkompilován a který se nachází v dané větvi. Ohledně workflow jsme se shodli na tom, že nové funkce by neměly být ve fixup releasech, ale že bychom měli releaseovat častěji a že ve fixupu budou pouze opravy chyby. Jenže to není úplně nevždy možné, protože nové funkce, nové balíčky jsou přidávány do repozitářů OpenWRT, kde to nemůžeme ovlivnit. A nové funkce, teda naše funkce, si necháváme do minor releaseů, tedy TurisOS 5.2. A když budeme mluvit o vývojových větvích, tak na slajdu je jich 5. Ale aktuálně máme 3 vývojové větve s tím, že se jedná o HBK, Hidby Kittens, kde se jedná o každodenní build, kde používáme stabilní verzi OpenWRT, ke kterému dáme naše peče, přidáme si tam TurisOS Packages Feed, který nám zajistí balíčky Updater a Reforis. Následně z této větve HBK na verzi HBK se nešahá a potom se následně kopíruje do HBT. V HBT už není možné to dané sestavení upravit. S tím, že je nutné znovu zkompilovat HBK a znovu to tam skopírovat. A jakmile je HBT otestované a připravené komunitou, tak je to následně vydané do stabilní větve, kde se to nainstaluje
na všech routerech, kde je stabilní verze. Tak, potom máme Hidby Lions, kde jsou každodenní změny, stabilní verze, ale rozdíl je v tom, že tam jsou naše nejnovější změny nebo funkce, na kterých aktuálně pracujeme, a lidem nevadí některé chyby, které se zde mohou objevit. Co se týče větve Hidby Dragons, tak je to větev, kde je možné najít OpenWRT snapshoty, ale s tím rozdílem, že s tím, že se jedná o OpenWRT snapshoty, u kterých není nutné vždycky router znovu nastavit, ale s tím, že OpenWRT poskytuje snapshoty bez lusy. Ale my v naší větvi máme i právě to lusy, máme tam i forest, takže se používá. Takže máme nad HBD prostě nějaké funkcionality, které nejsou běžné, ale jedná se prostě o každodenní sestavení, kde můžou být prostě kritické chyby, protože se jedná o vývojovou větev. A i tady se může stát, že mohou některé balíčky chybět. Ale většinou to není naše chyba, ale může se stát, že to je i chyba OpenWRT. Co se týče samostatných vývojových větvích, s tím souvisí testování a příkaz switch branch, který je na následujícím slajdu. S tím, že, jak už jsem mluvil, tak jsou různé konfigurace. A právě my chceme podchytit veškeré konfigurace, rádi bychom, protože to není vždycky možné a snadné, a získali zpětnou vazbu. Tu zpětnou vazbu oceníme na supportu a nebo na našem fóru. A kdykoliv nám můžete založit issue na našem GitLabu nebo na Mirroru na GitHubu, který tam najdete. U testování máme výhodu, že používáme Butterfuzzle a snapshoty. Tedy když se stane, že narazíte na nějakou chybu, tak se můžete vrátit na předchozí snapshot, kdy vám to fungovalo. A je možné, že některý balíček se nebude kompilovat. Ale není asi úplně vhodné, aby na fóru bylo napsáno, že se daný balíček nekompiluje, ale i jako nějaký blížší informace k tomu, za které budeme rádi, které nám fakt jako pomůžou, aby ta distribuce byla lepší. No a jak spolupracujeme s OpenWRT? Poslali jsme více než 600 pull requestů do OpenWRT, které byly zamergovány, a tedy mohu říct, že na routeru, na kterém běží OpenWRT, tak je alespoň jeden aktualizovaný balíček od nás. Nahlašování chyb v OpenWRT je lehce problematické. Když se budeme bavit o tom, co mají jenom v hlavním repozitáři, kde jsou hlavní routerovací balíčky, když to nazvu takhle, a někdy se i stane, že daemon pro Wi-Fi se tam nekompiluje měsíc a oni to ani nezaregistrovali. I když založíme bug report, tak těch bug reportů tam mají moc a tady není možné, aby se tomu věnovali. V tom případě je nutné, abychom to opravili a poslali jim žádost s opravou. Když je problém s nějakým komunitním balíčkem, tak tam je to docela lepší a hned rychlejší na opravu, protože se tam v tomu věnuje více lidí. A i komunita diskutuje na fóru OpenWRT, kde se je možné nalezit na nějaké chyby, které se postupně a časem opravují. A naše plány do budoucna jsou takové, že bychom chtěli vydávat verze častěji. Podle anglického slovíčka release early, release often. S tím, že není možné čekat na nějakou jednoduchou opravu měsíc, ale chtěli bychom to zkrátit na týden nebo na 2 týdny. A chtěli bychom zároveň přinášet měsíčně alespoň nějaké nové funkce, jako je Storage plugin, Nextcloud plugin, na které je možné se těšit ve verzi 5.2. Také to souvisí s tím, s tou automatickou migrací, s tím, že kdybychom chtěli vydávat pouze, že bychom chtěli se soustředit pouze na jenom jednu verzi stabilní TudisOS a nemít dvě odlišné verze,
které se liší od sebe spoustu vývojových let. Ohledně upstreamování do OpenWRT je dobře, že máme přístup do packages repozitáře, kde jsou komunitní balíčky, a tedy tam to probíhá dost snadno. A časem bychom se chtěli dostat i do hlavního repozitáře, kde bychom měli i commit práva a mohli se účastnit různých meetingů, debat. A co nás čeká teďka v nejbližší době? Následujícím týdnem bychom chtěli vydat novou verzi TurisOS 5.1.4, Fix Up Release, kde bude hlavní změnou DNS Flag Day, o kterém jste jistě slyšeli. A jedná se o úpravu ve standardech v DNS resolverech. A pro nový minor release, který bychom chtěli, plánujeme vydat v průběhu konce listopadu nebo prosince, ideálně, abychom to stihli do konce roku, bychom tam chtěli nabídnout Reforis dashboard. Pokud byste měli nějaké dotazy, tak je s Michalem rádi zodpovíme a já děkuji za pozornost. A omlouvám se za technické problémy, které nastaly. A já bych rád poděkoval jménem svým a všech návštěvníků za vaši přednášku. A jestli nikdo nemá dotazy, tak se pomalu můžeme přesunout k našemu dalšímu programu. Případné dotazy ještě můžete psát do chatu a Michal s Josefem vám je jistě rádi zodpoví.